Kolik nás do toho kotu dával. Lopatlou. Vlastně lítičkem. Jako nám celý kurvy, musí teď dávat uhlí. Jo, tyhle, nějak jste rozkákal. Mě se ti projít o peníze, viď? Co se sadili nebo co? Já říkám, že když skočíš 4 metry, jo. Honza. Ty deset, ne? No já nevím. Já nevím. Neznáme si ho, ještě bude pod náma. To taky docela zajímá, podle mě má tak 55 nebo tak nějak. Ty vole, není sněh. Dělej, tak pojď. Dáme ten, co by se mohl proštípat. Dáme tomu to vůbec nejde totiž. Teď se dopočuju. Teď pojď, jo. Ahoj, nahrávám ho, Kléra. Já bych mohl předvíst nějakou unikátku. Bylo hovno. No hele, jako, ale jedinej zatím vypadl z toho. To jsme po té hráli. Že jo, víš? To naučit. Se polepší třeba.